To Co nahráváš? Ty kráva. A to je moje ženuška. Ženuška. Moje dvojčátko. Sestřička. Ano, to je pro mě, děkuji. Kecáš. Vidíte, já to mám držím v ruce, tady nevím, kde to je. Ahoj. Toto je moje ex-žena. A už se s tebou nebavím, ukázala si na mě tak. Tak jo. Pojď. Ženuška. Ženuš, tady.